cesto a sol pěkně zelený. Rosto, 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 konopě za cesto a sol pěkně zelený. Mezi nima roste modro oký děvče, až veroste bude mý. Mezi něma roste modro oký děvče, až veroste bude mý. Tak takovou rozvážnou Hanačku u nás ve škole nehledejte. Naše chemikářka je rychlejší než internet, možná dokonce rychlejší než světlo. O tom vás přesvědčíme v následující scénce a ještě bych chtěla poprosit Porutu, aby si vzala texty k písničce, které jsme jí rozdali, a pokud by to bylo aspoň trochu možné, aby zpívala s náma, protože my jsme se taky naučili písničku Zlatý Amos. Můžem? L, U, C, K, A, Lucka! Tak ještě jednou, protože vám to moc nešlo. L, U, C, K, A, Lucka! Co je to tady za řev? Teď už dávno zvonilo, honem na místa. A jdeme se na začátku chemie trošičku rozcvičit. Všechny vzorečky. My však velké štěstí máme, do hlavy si všechno dáme, vždyť je to od naší chemičky. Značky prvků a rovnice nevysvětlí někdo více než naše ukecaná léka. A když někdy na to přijde a v hodině nám to vyjde, tak si s náma krásně zabéká. A teď rychle sešity, číslo, hodiny, datum a diktuju. Glykolýza za metabolismus sacharidů. Glukóza 6 fosfát se mění na fruktózu 6 fosfát. A se rozpadá na dihydroxyaceton fosfát a glyceraldehyd 3 fosfát. A ten se několikrát fosforiluje až na acetaldehyd fosfát. Máte to? Stíháte? To jsem si mohla myslet. Takže teorii přeskakujeme a jdeme raději na praxi. Cestu světla zná jen ona, každý den nás na ní volá, pojďte se mnou, milí studenti. Vemte sebou kuráž velkou, zvládneme to zadní levou, ukážu vám krásnou chemii. Škola hučí, žáci bručí, chemii se všichni učí, i když nám to zase odpadlo. Chceme totiž mít i ducha, když my voláme si ducha, čím to je, že to tak dopadlo. Každý ví, že při hoření papír se nám v popel změní, ví to i ta malá Matilda. Říkám vám to bez prodlení, u celulózy to tak není, to je kouzlo od Copperfielda. Na všechny ty super triky máme svoje vlastní fíly, k tomu potřebujem znalosti. A ta naše učitelka, ať je malá a ne velká, ta je do nás všechny nahustí. Dnes Amos se vyhrát musí, zkoušku odvahy si zkusí, i vás do chemie zapojí. Vidíte to, milý pane, učitelka pro nás chvane a vůbec se toho nebojí. Bakalovou rádi máme, ruce svoje za ní dáme a já jedničku vám za to dám. Buďme tedy všichni klidní, pro nás už je Amos nyní, pro chemii srdce plane nám. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Lucie a její tým chemikářů, gratulujeme. Jsme rádi, že se nikomu nic nestalo, dopadlo to dobře. Ano, pojďme jim ještě jednou zatleskat.
Tak to byla Lucie Bakalová, kromě jiného také nejlepší chemikářka, chemikářka Amoska. Vypadalo to nebezpečně, ale dopadlo to dobře. Chemické pokusy, velmi pěkné, milé a zdá se, že i bezpečné. No a vy se, dámy a pánové, můžete těšit na další scénku, ovšem musíme uklidit pódium, pochopitelně. Tak to by mě tedy zajímalo, kdo to dnes vyhraje. Myslíte, že to bude právě Lucka Bakalová? A nebo to bude Lucka Čimerová? No to a nebo určitě. To bude Tereza Fousová? A nebo to bude Helena Lísková, co? Tamhle Litoměřice nahoře.